plném proudu je letošní ročník Allianz Českého poháru ve sjezdovém lyžování. Šestý a sedmý díl nejvyšší domácí sjezdařské série viděl lyžařský areál Kazmarka v Karlově pod Pradědem. Desky klub Opava připravil dva závody ve slalomu. V nich se bojovalo nejen o body do Českého poháru, ale také o vylepšení pozic v žebříčku Mezinárodní lyžařské federace. Právě FIS body rozhodují o tom, jestli lyžař může startovat v evropském či světovém poháru. Do Karlova proto dorazily také početné výpravy ze Slovenska a Polska. Připravte. Pozor. Set. Je už pravidlem, že elitní čeští sjezdaři se závodů Českého poháru neúčastní. Na domácí scéně tak bojují především mladí lyžaři, kteří sbírají zkušenosti a starty v mezinárodních FIS závodech. Chyběla také vedoucí žena Českého poháru. Karolína Kloučková se cítí lépe v rychlostních disciplínách a tak ve stejném termínu startovala ve sjezdech na Slovensku. Místo ní se na špici celkového pořadí usadila Veronika Rudolfová. 19-letou členku juniorské reprezentace zastihly slalomy v Karlově v dobré formě. V úvodním závodu vyhrála s náskokem vteřiny a 16 setin před Dominikou Drozdíkovou a třetí Polkou Kateřinou Vaškovou. Na druhý den přidala Rudolfová druhé místo, když se musela sklonit před svou vrstevnicí Gabrielou Capovou. Ta se letos v Českém poháru předvedla poprvé. Zkušenosti ze zahraničních startů ale využila dokonale. Capová vyhrála s velikým náskokem 1 vteřiny a 84 setin. Byly to docela vyrovnané obě dvě jízdy, ale šlo je ještě o něco líp, si myslím. Vy se z pravidla českých pohárů neúčastníte, tohle je vaše první účast, co vás sem přivedlo? No, tak já loni jsem jezdila, ale letos ne, protože na těch závodech si nemůžu zlepšit své fisové body, protože ta přirážka to je prostě vyšší, než potřebuju. Takže jezdím hlavně zahraniční závody, ale tenhle víkend jsem měla volno, tak jsem si včera odpočala, protože jsme přijeli z závodu z Rakouska a rozhodl se, že to dneska půjdu jen tak si je tréninkově vyzkoušet před dalším úsekem tréninku a závodu. Včera se vyhrála, dneska jenom druhé místo, kde se stala chyba? No, stala se chyba, že přijela velmi silná soupeřka, která je výborná slalomářka. Takže jsme si to tady takhle spolu rozdali a ona ten souboj vyhrála. Ale nevypadáte, že byste byla nějak moc nespokojená? Tak to se jako, to je závod od závodu, samozřejmě vždycky to záleží, jak komu co sedne, takže v pořádku. Co pro vás bude vrcholem mistrovství republiky, nebo máte nějaké jiné plány? No, my s Gabčou vlastně odjíždíme na mistrovství světa juniorů do Kanady, takže to je takový vrchol sezóny a potom samozřejmě republika. Tak... Na jakém umístění byste se tam ráda viděla? Tak bedna, no. Medaile. To se počítá na republice. Úvodní mužský slalom se stal kořistí slovenských sjezdařů. Vyhrál Jakub Kupčok před Hajkem Pedanem. Třetí dojel nejlepší z Čechů Martin Píša. Zkušený 27-letý lyžař sportovního klubu Klínovec si díky tomu oblékl zlaté číslo lídra Českého poháru a s ním si na druhý den počínal ještě lépe. Předvedl nejrychlejší čas v obou kolech a zaslouženě vyhrál. O 9 let mladší Jakub Pohanka na druhém místě na něj ztratil rovných 7 desetin. Třetí místo obsadil další teenager Lukáš Václavík. To je přece jenom starší, zkušenější jezdec, takže mu patří gratulace a je prostě dobrý, je lepší. Povedl se mi závod a já přesně nevím, jaký jsem byl čas, ale jestli to je jako nějaký větší rozdíl, tak je to fakt cenný, protože ta konkurence na těch českých závodech letos docela slušná a jsem za to rád. Tak si užíváte to, že máte ten zlatý dres, že jste vedoucí muž Českého poháru? Jo, tak to byla ohromná motivace ho získat, protože ty první 4 závody poháru se mě moc nepovedly. Jsem skončil na 3. místě a pak na 4., 5., tak že jsem to hodně jako chtěl a dneska jsem byl v něm poprvé a jsem rád, že se to povedlo tak, jak se to povedlo. V téhle sezóně byste chtěl dosáhnout co, aby ten žlutý dres už zůstal u vás a nikomu z toho nepůjčil? No to rozhodně, no. Už nechci nikomu dát, ten už bude můj a doufám, že to dotáhnu až do konce, no. A další vrcholy, to jsou mistrovství republiky ve Špindlu v březnu. Tam bych rád zaútočil na medaili, no. Na bronzovou aspoň.